Your objective is to find and kill assigned targets. Avoid being killed by other Templars. Tak jo, tohle je velmi speciální hodinový gameplay. Speciální, protože je speciální, a hodinový, protože je hodinový. Ne, dělám se vás srandu. Na kruci, no. Ne, dobrý. Hele, hele, můj cíl. Contested kill. Nevadí. A já jsem chtěl něco doříct. Jo, chtěl jsem říct, že je speciální, protože dneska mám narozky a řekl jsem si, že prostě vám dám dárek. Je to nezvyklé, ale ano, dávám dárek. Sice normálně... jak to říct, no prostě... Obrácená situace, prostě teďka dávám dárky já. Doufám, že se vám bude líbit tento gameplay. Sice je pravda, že já se dostanu zase na prdel, ale prostě no, to se stává. Respektive mě pořád. Tak já nevím, já asi počkám, než se pohne, a když se nepohne, tak budu kempit. Já nevím, mám ho zkusit sestřelit. Těžko, když mě pozoruje. To budu dělat, že tady... Ježíš, on si skočil dolů. Ne, on je tamhle. Ale no, tak se pohnul. Já furt slyším, jak se za mnou někdo plazí. Dobře. Bylo dobré. Ano, děkuji. Na tohle jsem přesně čekal. Co je tohle? Dobrý den. Jsem nějaká vylepšená. A proč to neuhne ten nápis rafinovaný? To mi řekněte. To tak bude strašit pořád, nebo co? Ne, počkej, co blbnutí, já mám cíl. Dokonce mám cíl i svého pronásledovatele, no to mě velmi těší. Dobrý den. A díky za záchranu života. A teď musím mluvit toho plešárda, ale čertý jde kempy. To je on, jo? Ne, není. Tohle byl on. No, výborně. Jo, tak to má být. A ah, 650, kdybych ještě chvilku počkal, až si mi to zaměří. No a nechtěl jsem riskovat, že by mě zdrhl. Ahoj. Takže bych si vylezl na kříž. Jo, vlezu si na kříž, můžu to dej. Aha, nevylezu, smutné. Já cítím, jak se mu někdo plazí, cítím to v kostech. Můžu kempit? No, později bych honil. Ty mi to oplatil, ale za 200 bodů, no. Leskejte mu, hej vůl. Já jsem spadl na druhou pozici. No, čokoládička je přede mnou. No to je nepříjemné. Ale to se dožene. Snad. To mi hodně lidí. Nic, já to vidím na kemp. Kemp. Já do pičic. Čokoládička. Čokoládička je blízko. Aha. Kolik lidí po mně ještě jde dneska? To mi teda řekněte. Kde je čokoládička? Já bych ho měl vidět, ale nevidím. A, ono jsem nalíčila bombu. To je moje technika. Kde je ta čokoládička? To buchlo? Ty škoda, jsem toho mohl využít, co to tam bylo. 700 bodů? Tam má asi sérii, nebo já nevím. Ne, tam má určitě sérii. Já to musím mít série, to není možný, aby za takový trapný kill dostala 700. Aha, to myslí tam. Tato část plánu nebyla v plánu, ale budiš. I nehody se stávají. Ano, prdele! Lidi! Co mám dělat? No, to jsem to prověřil. Nevadí. Contested kill je taky dobrý a já si vezmu jinou sadu. Tebe si vezmu. No, 100 bodů. Tím se nemusím zabývat. Kolikátej jsem? Kolikát druhej? Ne, třetí.
Tyhle hoši jsou furt přede mnou. Ne, pro třetí se mám úplně dva lidi. To je skandální. Kemp? Ne, nerozbij mi to. No. Tak tohle je velmi smutný. Jednoho jsem stanul a druhý mě dostal. Do prčit, já jsem doslova lovná zvěř tady. Nedaj mi pokoj, nedaj mi pokoj, parchanti. Mám plantý napad. Mě zase jde. Aj, to jsem nechtěl. No hele, on ho dostal. Děkuju, zachrána života. Pravou chvíli. Všem faktem je, že dostávám na prdel. On nebo jde? Ne? No hlavně, že mi zabil za 150, no. Uplatný. No ano, prohrávám. No konečně po mně taky nikdo nejde. Spravedlnost! Ano, teď jsem to zakřik. To není on? Není. Contract lost. No. Kemp. Kdyby se mi, prosím, hodil nějaký ten cíl. No, toto trvalo teda. Jasně, rozbij mi to. No, děkuju. No, ještě super. No, ještě tohle k tomu, pečko. No, to už nějak dlouho to bude trvat, ta moje proměna, ale... Pan čokoládička, jo. Je to haj. No hele, ona po mně jde. A tam je čokoláda. Myslím tě, pojď sem. Fajn. 400 pade, no. Ale může být i hůř. Kdyby to bylo špatný, někde se někde zakempit, bohužel to se to asi nehrozí, co? Ježiš, uhni. No tak, co to je? Co to je? Luck? Dobrý, nechápu, co se stalo, ale budíš. Ne, nepobírám. Nechápu, nerozumím. Prohrávám o dost, že? No, myslím, že prohrávám o dost. To bych nebyl já, abych neprohrával o dost. Ale musíte uznat, že teď se mi prostě... Ježiš, mě. Se mě prostě drží smůla. Chodím na kemp? Tak. Ne, to nestihnu, to nestihnu. Maria, stihl jsem to, ale... Prdele. 1 minute remaining. No pojď do srabe. Kde? Dobré. Lhář. To bylo vysloveně šikovné. A teď se musím v průseru. To bylo dobré. To bylo více než dobré, to bylo vynikající. Koukněte, jak tam stojí na bídílku. No já nemůžu dělat, co? Au. Tebe jsem tady nečekal. No, jsem to projel, ne? Neprojel? Projel. Kdyby tady nepotkal, to by byla klika. No. Hodně velká klika. Druhá pozice. Budiš. Není každý den Vánocema. Pojď to, takový kousíšek. Takový kousíček a bylo to tam.
A jak vidíte, tak mám celkem málo killů a vysoký score. Protože k tomu přistupuji jako profesionál. Nejsem žádný trpak. No jo. Ale není to zase tak zlý, ne? No já myslím, že celkem to šlo. Na to, jaký jsem pusher, to bylo podle mě hodně dobrý. 20, já jsem toho dostal. No to je krásný, Algata. Na zdraví, připiju si černým čajem s medem. Earl Grey, horký. Targets. Jestli mi někdo řekne, že jsem zlatý kašpar, tak mu jdu zbalím. Hele, kem? Je, počkat, ty vlastně tady je, tak jsem se mohl kempnout trošku dál. No, nebo už stalo si. Ale tam mají můj cíl. Já si přijde blíž, tak jestli jen smrti. Nepřijde, nepřijde blíž, ale vím, tady to je hlavní. No asi někdo vyžere, pokud se ten Magor nepohne. Děkuji, že se nepohne. Protože mě asi ví. Ještě ty nedával pozor, on mi zatrpěl. No. Byla blbost. Jsi měl dělat něco víc akrobatičtějšího, ale půjdeš. Jak říkám, nejsou každý den Vánoce, nejsou. Je tady moje bomba? Já výborně, tady je. Ne, kreténe, proč mi to rozbíjíš? Hele, já zase vidím. No, pojď sem. No tak. Ne, pryč? Ty tam nevím, kam mi zmizel. Jo, on je tamhle. Není. Teď jsem teda strolený. Strolený kapír na druhou. Teď to vidím tak, že mě někdo sundá tady takhle z boku. Tamhle. Do pytle. No, já tady půl čekám, až se mi to nabije a někdo dostane. No, tak já to vidím na kemp, tady za komínem. Tak. Já jsem ho viděl. Ne, to jsem jen za. Ale no tak, proč mi to furt rozbíjíš, ty kreténe? Pítomej černý saboter. Hele, já ho vidím. Ale. Ne, to je ten týpek, co po mně jde. Ale někde vidím i to, půlku mám mít já. Teda respektive měl bych ho vidět. Ale nevidím. Já. Tohle bylo hodně fikany, co jsem teďka udělal. No, tamhle byl. Neříkejte, že po mně jde znova. Rapák, hlavně, že jsem ho dostal. Tak, a kde kempí ta běloba? Už na druhé straně kempí? Ne, já jsem slyšel, jak tlouklo srdce. On byl tady někde. Argot, jde po mně armáda lidí a... Nešel ty? No jo? Dobrý. 400 pade. Tamhle. Mohl bys uhnout? Frajere? No tak. Mám pocit, že takhle se mi to moc nevyplatí tady kempit. Ale mě to takhle baví. No výborně. To vidím zase na kemp. Na vyčkávací pozici. Už kde je? Aha, tamhle. No do prdla, tak teď mě viděl. Kdyby vyšel blíž. A do pytle. No už to tady zase. Já mám pocit, že se mi to kempení nevyplatí.
tam je ten chlápek, co po mně jde. Ale kde je ten... ten čokoládička? On mi to jsme zase sebe rozflákat, co? No ale... Čokoládo, kde jsi? Čokoládo! No, kde jsi pro mě? To je on. Ne. Ježišmarja. Nebo co chtělat, že o ním nevím. Dobrý, hodně dobrý. Jak to má fungovat? Au. Vítám, že... Šš, aspoň někdo jde, já ho slyším. Kde je ten pešat? Jste někoho slyšel, jak mi pomáct, ty? Hele. Ten houšík po mně jde. Hlavně uděláme se stejnou taktiku jako minule. Ale do pytle. Myslím, že je trollinč. Jestli myslíš, že... No a já nevidím, kde je ten plešon do pytle. Teď by se udělal templářská vize. Aha. A teď jsem slepej. Hele, kemp. Aha, kde byl? Kde byl, pro boha? Asi nikde. A sakra. Teď mi to neprošlo. Možná nejvyšší čas se odkempit, jak se říká. Au, já jsem to vzal po hlavě dolů. tohle mi neprospívá. Tak, teď je lokalizovat cíl. A to je těžký, protože... To je těžký tady někoho lokalizovat. Ale, všímám. Dobré. No, kolik lidí u mě zase dneska jde. Ten nářeš ti ta moje bomba? No, není. To je smutný. Tohle je můj kolega. Co čekám? Moje oběť? Ne. A ty mě děsíš, kamaráde. No ale to je uchvatný, máme zase někoho špatného. Já myslím, že ideální, co teďka můžu udělat, je zmizet. No, nevím, jestli je to on. Není. To prčit, ale jak mě poznal? Zvláštní. No, ještě to s ním chyběl, ale... To prčit. No, to se nepovedlo tak, abych si přál. Nevadí. Aspoň jsem mu ubral. A sobě přidal. Jemu se to kempení vyplácí o nic líp než mě. Ne, je to tamhle ten. Tentokrát ne, kamaráde. Tak se na ně musí. Jo. Čokoláda? Čokoláda na střeše, počítám. Mám oblíbené kempařské pozici. Nebo ne? Čekat, to se pozná, jestli zalezu sem a... Ne, vidím něco úplně jiného. Kemp? Nevidím čokoládu. Kde je čokoláda? Čoko. Tak.
nevím, jestli tohle bylo moc moudré, ale budiš. No, a teď ti nevidím. A už ji vidím. Doprčit. No. Jsem trošku zazmatkoval. Ale budíš. Oj. Na, tak to se nestihl. Škoda toho. 700 za tohle trapný kill mas. Ten má dvojnásobný body. To je naprosto jasný, co má. Protože 700 za takhle trapný kill by za normálních okolností. No, to už si nestihnu pomstit, tak aspoň uteču. To je druhá pozice. To je dneska nějaký propletí s těma druhýma pozicema. No. Ten je na to kempení celkem dobrý. Ale tak třeba až budu na level 26, tak se to taky naučím. Zatím nemám žádný kopírovací vybavení, takže nemůžu kempit nikde jako v dubu, to všechno tady. No, nesmrtelný. To já. A dostal jsem hromadu achievementů teda. To je dobrý, no. Jako, jo no. Jo. Prostě jo. A já tady končím. Přejdeme na jiný typ hry. Your objective is to find and kill assigned targets. Avoid being killed by other Templars. Tak tentokrát slítnem na režim hledá se. Dobrý den. You have taken the lead. To pěkné. Jo, ale pan Čokoláda je drsnej. Za ní budu dát čestic, ale 250. Bylo trapné. Marko, já s tím, jak se mnou někdo plazí. Teďka je to trošku těžší, protože nikdy nevím, kdo mě sejme. Tak já si budu pohlížet a dívat se, kdo se za mnou plazí. Jsi to ty, kdo se za mnou plazí? Vy oba. Dobrý, já aspoň... Honorable death. A já si vezmu tohleto vybavení s templářským pohledem. Třeba si to šikne. Ale no tak! Za co? To je vloženě skandální. No tak moment, tak já si najdu jinou hru. Your objective is to find and kill assigned targets. Avoid being killed by other Templars. Jo, pan Čokoláda v akci. Hele, Krozár, nebo jak se jmenuje, to je fluk. Prostě ten ostrej hok s tou hnusnou blbou čepicí. Ne, sranda. Pěkná čepice své. Nebudu si s ním utahovat. Nejsem expert přes módu. No a asi nikdy nebudu, hele. Kamaráde, já tě mám. Čem to? Když jdu, po mně zase valí, kurník. Ne, dobrý. Tak ty. No, aspoň že tak. Výborně. Aspoň jsem z toho vytěžil 100 bodů, když už nic. Hele, to je 50. 50 s elitní výbavou. Jemné tady? Aha, na střeši. To jsem si mohl myslet. No. Jdeme na. No tak, stůj. Ne, nahoru ty blbá čokoládo. Kurník se za ní budu hnat jako debil přes půl města, nebaca? Nebo mě někdo ještě vyžere, co? Ale seš... Je, já jsem si mohl vzít jiný vybavení, co? Ne, utíkej! Jo, omrať ho! Výborně! To je moje holka! Ne! Ale tohle jo není můj kluk, to je debil. On je pryč. No tak se skoč. Ale ne až takhle moc, ty kreten zasranej. Kreten. To je prostě kreten tohle. 250 a mohl to být za víc, kdyby ten debil neseskočil až dolů. Do prdele, je tady metr a ten debil to přeskočí. To bych kecel, ale metra půl aspoň a ten kreten to přeskočí. Takovou debilitu neznám. Bože, ta hra mě dokáže tak někdy tak hrozně vytočit, ale tak moc. Je to dobrá hra, ale... Aha. Tak pryč.
contract lost. Ne, kluci, vedle, tak pryč. A už domlítám. Ej, honem, zdrhej. Ne, tohle mi za to nestojí. Ne, já se mu do toho výchru. Ale zkusím kličkovat. Tohle by ho mohla zdržet. Tak, honem schovat. Teď mě nenajde. Možná. Ne, ty jsi ho mačkal shift. Jo, výborně, aspoň honorable death, když už nic. Škoda. No nevadí. 100 bodů jako 100 bodů. Shit, já jsem furt pátej? To je vyloženě smůla ovšem. To je vyloženě smůla. Jo, ale hele, Korzár, toho znám. Já jsem zase nevyměnil tu sadu, já jsem... Ty, kdyby jsi to aspoň pamatoval, který sady mám rád. Chyt se. Korzár, pitome. Značit. Kde se mě nezdrhne. Kemp. Kanem, já tady budu asi číhat, protože když je tady, tak to takhle nedostanu. No. Takhle, brnu. Oh yeah. Myslím, že jsem ho dostal na jeho vlastní past. Tam je bomba, takže já zkusím pro mě nějak patrně projít. Z toho štěstí to bouchne do ksitu někomu jinému. A pryč. Nebouchlo. A pryč. Já to věděl. Pryč! Stíkat. Ale hele, víte, výborně. A pryč. Drát, co to dá. No, Vilo, teď si zasekneš vodok, co? Škoda toho. Ale honorable death, aspoň já. Honorable. Nic by mě zajímalo, jak mě přeskočila. Ona použila nějaký zrychlení, nebo nevím. Jak jsme na tom? A tak nic, co by nešlo dohnat. Já hrkou, to po mě zase jde. To vidím na střechu. Někdy prostě nic jiného nezbývá. Zajímalo se dá? Nedáte. No, vylez to ty. Hezký podělu, no to je kanon. Teďka čapnu toho bílého. Ale teď jestli ho zabiju, tak to bude rasistické, protože černý zabil bílý. Ale, to je on. No, to byl on. Korník shopping. Les, sakra. Ne, les, dobrý let. Vím, to zase chtěl snackovat. To nevím, ale řekl bych, že mu to nepovedlo podle toho výstřelu. To byl on? Já ty si srandu ze mě. To je on, to je on, to je on. Ty pane šamotantu? Já se mi z toho utěku, to znamená schopnost rychle utéct. Možná. Ne. Kde je? Špatná strana. Děkuji za mnou, to je špatný. Ježiši Kriste, to tam děláš! Výborně, tohle bylo dobrý. To bylo hodně dobrý. Jú. Oh, 300 parent za útěk. To je dobré. Jak se na ně musí? Tady je ta bílá huba. Ta bílá huba mi zdrhá. Tak. Není čas improvizovat. Jestli pade, trapas. Vlastní,
Padesátka dělá takový mizerný kily. Trapný byl. Ne, já si zase zapomněl vyměnit ten pitomej! Do pytle! Na to jsem celý já. Jsem prostě sklerotik. Zapomínám si vyměnit tu pikačubinu. A ona zase nikoho vykouřila. Jo, vykuš mi ho, krásko. Dobrý. Teď jen čapnout. Než si to nabije. No, aspoň honorable death. No. Čestná smrt, za to bych měl taky dostat nějaký achievement, ne? Já dělám furt jen čestnou smrt, protože nečestná smrt se prostě od smlory se mi stane. No hele, to je dobrá. Ale já mu to můžu platit, co ten přede mnou? No, toho taky asi nedostanu. Jsou hort lepší hráči, no. Ti, co mají trénink. Trénink je přesně to, co mi chybí. Nehargot, kemp. Co to bylo? To nevím, ale vidí slovně to k smrti. Klaplo skvěle. Konečně si mi to taky vrátil, jak u mě furt jde. Kráva blbla. A teď se můžu soustředit na toho... Kráta. Vidíš, kam mi to zdrhá, parchant? Kde je? To je on? Ona nevíš čas na útěk. Nejo, může útěk bude ideální. Hergot, kuchačka, ale do pytle. Tohle jsem tam nečekal, že to má. Takže si to vyplatí. Používat tohle. Nechápu to. Normální člověk, když má kouřovou bombu, tak si nelzít nějakou normální techniku. A tak koukněte na to skóre. 210 bodů za 3 zabití. Mám pomalu nejmín zabití a prostě elitní počet bodů z toho. Kdybych měl čas trénovat, tak si nikdo z nich ani neškrtne. Nikdo z nich. No, počkejte, až mi skončí zkouškový. To bude masakr. No, samozřejmě nic nedostanu, ale jsem skiller, to se musí nechat. Ale bez tréninku to je prostě... Říkám. Ukází mi trénink. Ale benácky. A tak ty parádě. Schází mi trénink, no. Je to tak. Jo. Your objective is to find and kill assigned targets. Avoid being killed by other Templars. No jo. Tak tentokrát opět modrý Brundibár. A za něj jsem už hrál, co? No jo, hrál. Já nevím, mám se tady plazit? Vyplatí si to vůbec? Jste moc ne, co? To je on? Sakra. Kam zdráš, srabe? Do prčic. Ne, plazit se nevyplatí. Já chci jinou techniku, že? Vezmu si tohle a uvidíme, jestli se to vyplatí. Ale já mu to můžu vrátit hezky. Proč jsi někdo po mě zase jde? Contract lost. Můžeš už ground finish. A do pytle, čokoláda. Mě furt dostávají parenti. To je prostě smůla vyloženě. Ono taky nevýhoda, že Benátky jsou celkem malý. Takže... Žádná sranda. Jsem. To je už úplně. Já ani normálně vlítnu postaru. A on je zase dole. Aha. Já to vidím na jedna kem.
A dva okna. To je on? Mi zdrhá. No. No, Hergo, co tam děláš? Vidíte to? On se tam levituje ve vzduchu, jako by se nechumililo. Tak já tady budu prostě kempit a čekat na kill. Teda na co? No. To znám. Skoč, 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 šmrde, skoč! To je takový debil! On neskočí! To je taková dimenze tohle! Ty vole! Naprosto normálně tady on ono nezabije. Chápete to? Já to tam nechápu. To není normální prostě. To vyloženě není normální. Teď skoč. To se děláš prdel, že neskočíš. To je demence tohle. Zabij ho, ježišmarja, tak ho zabij. Ne, počkej, to není můj cíl, do pytle. Nebo, ne, to je můj cíl. To je můj cíl, pro boha. Co to děláš, zase bordel? Je to on. No, nejde si ní prdel, to je on. Dám krk na to za to, že to je on. No, jasně, že to je on. Tak co to blbne, kurva. Konečně. Já nevím, jestli to byl nějaký bug nebo co, ale prostě to mě štve, když on to neudělá. To, co po něm chci, aby udělal. Koukněte, jak mu něco stalo ztrátu. Už mohl být třikrát mrtvej. Co to je? Harlekin. Ježišmarja. No, sláva. Tak. To nebylo zrovna moc elitní, ale co? No, ne každý den je pondělí. Ne každý den je úterý. Ten si po mně jde. Cítím to v kostech. Stane. Tak. Hezky jsem ulepil. Tato část plánu nebyla v plánu, ale budiš. Ty hadante. Tak, jak panikařil, co? Aha. Aspoň, že tak. Koran Kuba, improvizátor 50. level, já jsem mu ubral. Ve mně. Druhej, dobře, už to začínám. Nezačínám, to je profík. Je, transformer. No, to byla blbost, tyčka. To nevadí. A sakra. Ej. No, ten tam nabíhl ze špatné strany. To za A, zabez jsem si spletl čůvík. No, ale to se stává. Mě zajímalo, jestli si nahonil těch 3000 bodů jen za ty mizerně odvedený killy. Protože jestli jo, tak nevím, co tady dělám. A nemám žádnou defenzi, co? Revenge. Fli. Já jsem ho chtěl omráčit, ale mi tam vlítne, no. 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 Stane se. Já jsem ho dostal. On mě zakouřil a jsem ho dostal. Síla provokace. Ne, takhle ne. To bylo hodně efektivní, jsem teďka udělal. A hrajeme pryč. A do pytle. No, takže ti to stojí za to, vole. Že ti to stojí za to. Že ti to stojí za to. No, Harko, odkolik lidí po mně jde, co? Ne, já si nemám jak bránit.
hodin na kemp. To nějak moc husto. Tohle byla hodně velká klika. Transformace. A předtím je to nejsem. Počkat, to je můj cíl. Nepovědět se. Jsem ho propas. A to je velmi smutné. Ale pomalu dochází mi technika. Jo. No, tak si mě zabij. Ne, ahoj. A do pytle, pryč. Nemám se jak bránit, pomoc. Nepomíň nějaký šílený mamlas. No, výborně. Že moje schopnost dostat někoho z ty haj, kde je? Leze nahoru aspoň? Já nevím, kde je. No. Já hlavně nevidím svůj cíl. Contract lost. No. Kdybych viděl aspoň něco, tak... Kajtaneček tady, hele. Udržím si to? No ale to bych mohl. No, mohl bych si to udržet. Nemohl? Ten lumec je za mnou. Ne tady? Contract lost. No, do pytle. Ground finish. To je škoda. A do prdla, zase on. Ček, výborně. Stun. To bylo dobré. To si já jsem do... A jo, on byl tamhle. Stane. Ježíš, kdo mi to zase píše? No, tak je to. Co jsi mohl pustit? Ach jo. No jo. A to byl omyl. Já jsem se spletl, no, chybovat je lidské. Ježíš, kdo to po mně zase jde. Já to vidím asi na normálně regulární kemp. Načíhaný. 30 seconds remaining. Teď jsem ho dostal. Teďka mohl jsem počkat, až se aktivuje ta bomba, co? No, stane se. Hele, jsem Superman, já letím. Jaký výsledek? No, druhej. Výborně. No, nějaký sniper mi píše. No, nikdy jindy. Můjda. S trochu více snahy a dostal bych ho. Má 12 kg, jo? To je více jak dvojnásobek, než mám já. A přitom jsem pouštěl za ním. Jak říkám, chce to trénink a nikdo z nich si ani neškrtne. Na to se napiju. No. Tak, dnesky si natáhneme nohy, to je pohodička. No. Tak já zhalusuju třeba pro tohle, stejně tady už končím. Králiš artefaktu, no. Dobrý. Your objective is to find and kill assigned targets. Avoid being killed by other Templars. Tohle je, myslím, jednoduchý deathmatch a tady není možný provádět, co tomu říká. Hele. Dobré. Tady není možný provádět ty zvláštní techniky. Co tady bude asi hodně hůry, co? Sakra. To jsem si všiml pozdě, to mě štve. Je to těžší, no. Co to je? Kde je?
Vyborně. Čestná smrt. To se mi líbí. Není zase nic extra, ale furt lepší než nic. Jo. Vyborně. Ale já jsem nikomu zachránil život. Ne, nezachránil, já jsem mu to naopak vyžral. To je dobré. Ej, no ale to jsem nechtěl. Slyším podezřelé zvuky. To se mi ani trochu nelíbí. Ale. To je můj cíl. Nevadí. Bylo přímo do kozy. Hej, co jsem ani nevěděl, jak jsem tohleto udělal? Ale dobrý. Dobrý vlož, jak jsem tam s budama? Dobře. No víceméně dobře. Kde? To chce asi na výhled. Aha, vydá ho. To! Nebylo to sice nic extra, ale jejda. Tak tato část plánu nebyla v plánu, ale budiš. Dead Mind. To je blbý jméno. To je hodně blbý jméno. Mrtvá mysl. Ale můj... Ej, nevidím. Ale, to je ona. Co tam visí? Stíhá mě nějak fíkaně dostat, jak jsem tomu vodama. You have taken the lead. Jú, já jsem taken vedení. Fakt? Už ty body. Hej, to není špatný. To není špatný. Argos. Ne. Teď jsem druhý tak zmatený. Dobrý, já aspoň kontext chtěl, když už nic. 500 budu takový trapný kill. To má být for. Honorable death. Kolik jsem vedení? No málo, se budu muset snažit. Orgo, tolik po mně do lidí. To je vlastně takový darok normálně. To je můj cíl. Štěstí se k ním dostanu včas. Z toho štěstí. Víte, znamená z toho štěstí? Tohle znamená z toho štěstí. Tohle znamená z toho štěstí. Co mi tady tak ještě chybělo, hele. No a tebe vím, ty děvko. Je paní tam odtamtud. Ne, já to by vím. Já to by vím, máš to marný. Nevadí, contested kill, nech bych si ji nezbavil. Teda, ona má contested kill, já mám honorable death. Tak je to správně. Kolik? No, dobrý. God, po mně jdou zase tři lidi. To je unfair. Kde je? No střeše. Ne! Teď jsem mu nadběh, sakra. Ach jo. Ach jo, vyloženě. Ach jo. Já, že jsem lozil po střechách. Já, že jsem lozil po střechách. Ne, hele, teď lezu po střechách. Až teď. Kde je ten plišák, já nevím. Ale, to po mně jde. Proč jsi tím spadl? Hele, tady je ten plišák. Ježišmarja, já jsem ho viděl zase pozdě. No, to mám radost. Ale jsem zmáčkl útok.
tohle mě tak štve. Hej, to je takový klikař, tohle vyložení. Hej, co mačka útok, co to mělo? To je podle mě bug. Ten chlapek po mně jde, co? Ne, oprava, tam je ten chlapek po mně jde. Kde je ten vylog? Ale teď jsem zmáčkl shift. To je vloženě smůla teďka. Člověk se dostane na první pozici a hnedka po něm jdou. Sadte si, že nakonec první nebudu. O, to se mi stává vždycky. No, vidíte, už je to tady. No, jasně, těsně před koncem. To je takový svinstvo. Hej, kde je ten teplej buzerant? Já mám zase do prděle plechat, že se nej, lezu nahoru. To je on. Nechám to popu uběhnout, jak si říká. No, pojď dolů. 30 seconds remaining. Zabít, jo. Výborně. Takhle se na to musí. Hm. 500 pade. Dobrý. Dobrý, vyloženě, dobrý. Takže byste mi dali cíl, hoši? Na, navrhu utéct. Ano, to bylo dobré. Ano! Dobré! To se mi líbilo. Ale já jsem někoho porazil. Výborně. Bylo to sice těsný, ale dobrý. Dobrý vyloženě. Do. No, stejně mám asi posunutý zvuk, ale tak to je fuk. Ne, já už nic nevidím. Já nedostám žádný ocenění. To je smůla. No, nevadí. Já se napiju. Jednoduchý deadman, když jsme tady. Ne, počkat, Řím, ten neblbej. Já jsem dal Řím, já jsem půl, já nechci do Říma. Řím stojí za hovno. A do prdele. Kurva fix, měl jsem dát Castle Gandolfo, potom je lepší. Your objective is to find and kill assigned targets. Avoid being killed by other Templars. No jo, sázka přítele. To bude chvilku trvat. Do prčic. A tohle byla vložně smůla. A to není fér, mě to respawnlo přímo u nepřítele. Pojď, to musím šestej, to je prostě vyloženě klikař tohle. No, to není fér, když se tohle dostane. Proč vždycky já to schytám? Buzeranti zasraní. Ne, jdi tak prděle, nemám na tebe čas, ať jsi kdokoliv. No já ani nemám cíl, kurva! Že bys mi dali cíl? No ty vole, toto trvalo. Co to je, co to děláš? Budeš mi nějak, no rozumíš si ty, co to děláš. Tak. To bylo dobré. Aha, tak teď díky za záchranu života. To bylo tebe velmi laskavé. Ale sně jsem ho dostal. Mě zajímalo, proč to tady spamuje s těma pozvánkama, když je nechci. Nevádí. Nic jsem nebral. Třetí pozici. Hele, tam už on po mně jde. A nejde po mně sám. Výborně. Tenhle útok mi vyšel. Ne, dobrý. Ta sakra. Já jsem ho neviděl, to není fér.
Já jsem ho neviděl, to mě štve. Mě vytáčí, se to dostane. A měl prostě kliku hajzli. Ale no tak do prdele. Ground finish. Tak, kde ten hajzlík zase skrývá? Ne, do prdele. Tohle vždycky. To mě nezajímá. Mě to nezajímá, kolik kdo dostal, já si zase zpátky do hry. Ach jo. V Bloodroadu to aspoň ukazovalo skóre, tady to nic neukazuje. Zase nic nevidím. Tak. A teď se mu to dal. Aspoň na 400 ne, než už nic. Jo, 500 pade. Hezky, tohle se povedlo hodně. Tohle byla hodně velká náhoda. A teď je ta červená rouba. No dobrý, se nemusím na žádný dopomínat. Je. Teď ho teda nevidím. On se tady schovává. On se tady schovává, nebo je prostě nehybný. No je nahybnej, myslím, že je neaktivní. Co být? Dobře, jej umělec! Výborně, já jsem dokončil výzvu. No tak, stůj. Ti chci stadnout. Ne, tak to nevyšlo, škoda. Trošičku po hlavě, ale co se dá dělat. Byla to jediná možnost. Poplik vedu? Pomoc ne. Ale můj cíl. A mi pronásledovatel. Ty vole! To je skandál, tohle vyloženě. Těsně před mým cílem, to mě vždycky dokáže nasrat něco takového. Teď jsem ho tady viděl, parchanta. Tak. Stan. Co se stalo? Jsi nějak sekl. Aha. Ne. To ten nechápu, co to bylo. Já nevím, jestli má nějaký hack, nebo se ta hra prostě jen googla. No, googla se. Aha. Nebo mě. Ground finish. Výborně. Po kousek. A strašně, strašně rychle se to jde dolů, tyjo. Strašně rychle tamhle. Contested kill. Jak je mohl poznat v tom davu? To nechápu, ale dobře. Ne každý den jsou Vánoce. Ne každý den vážně nejsou Vánoce. Já tady mám pocit ohrožení normálně. Čestná smrt, aspoň že tak. Aspoň že tak, když už nic. Vracím první. Jo, alebo ten nejmenší kus. Fuck. Jo, on. Já mám hnusný pocit ohrožení, protože za mnou jde x lidí. Mě to děsí. Ale tak teď jsem zmáčkl shift, ještě čekám, než chtěl zautočit. Tím jsem si jistý. Ta hra prostě má tak těžký rozlišení toho, co je dobře a co ne, a navíc ty bugy. Jsem spadl na třetí pozici dokonce, jak je to možný? To je on. No tak, označte mi ho. Nevadí, ale jsem z toho...
hned nevidím. Oh, on jí zabil přede mnou. To je sranda. Tak jako jo. Tak. No, viděl jsi mě. Já myslím, že jsme oba věděli, co bude následovat. No. To jsem zase neviděl já. Ale za 100 bodů, to mě může být jedno. I když to zdržuje. Ono to hlavně zdržuje, víte co? Tady ti 100 bodů dělat, či to zdržuje, no. No jasně, že to zdržuje. Hele. Ano, tak. B. Počkat, já ho nevím, tady je. Vybíš. Tak. Dobrý. Ale tohle jsem teda neviděl, odkud to bylo vůbec. To prostě přiletěla. O kolik to? No, je to o kousek zase. O kousek. Ten nejmenší kousek. Ne, je to moc daleko. Ne, ale teď je to dost blízko teda. Ne, to se nepovedlo. Honorable death, aspoň je tak. Ten chlápek zase to zdržuje, hele, běž taky potom, co je ve vedení. One minute remaining. Honorable death. Okolik, no, to bude těžký odhnat teďka. No tak, zabít. Jo. Výborně. Ale teď. Teda, to jsou fofry, tohle vyloženě. To jsou fofry. Hej, ale to jsou nervy. To prostě do poslední chvíle. A já to vidím, že druhý budu já, protože to bych neměl být já. Já jsem známý smolař. Je prdele. Z toho fakt radost nemám. No tak, tohle se ty už jsou hloupá. Dobrý. Boj! Aspoň jsem z toho bodu, než už nic. Aha, si to započítá. A? Kolikátej jsem? Jo! 5 000! Hej, dobře, hej, já jsem ho tak naklepal, ale tak nehorázně toho padesátníka namyšlenýho. Teď se mu dá přes hubu, ale tak brutálně přes hubu. Hej, to je vynikající naprosto, co se teďka předvedl. Hej, teď si na sebe fakt pyšnej. Amatére. Hej, tohle bylo elitní. Uf, já jsem z toho úplně, tyjo. Ať už to bylo cokoliv, tak to bylo elitní. Jsem mu prostě natrhl prdel, Parchantovi. Jo, to se musí nechat. A teď čestně odejdu. Tak.